Celý život vlastně od školy dělám ve stavebnictví. Měl jsem takový sen, že vytvořím projekt ekologického domu, který se dá celý zrecyklovat. A můj projekt zkrachoval, protože lobby, který tady je, vlastně, který prosazuje materiály, které se vyrábějí ve velkým, ať už jsou to plasty, anebo jiný materiály, tak prostě jednoduše zlikvidoval můj sen. Ale to nevadí, já jsem se nevzdal. A teď když jsem přišel o spoustu materiálních věcí, to neznamená, že se člověk vzdává. A teď jsem viděl film Nanoplastic Treat to Life, který mluví o tom, co vlastně nanoplasty dělají v našich tělech. A úplně mě šokovalo, co nanoplasty dělají v tělech včel, v tělech zvířat. A co je nejhorší na tom, že ten náboj, který oni vlastně v sobě nesou, dá se říci, že znesnadňuje život a ničí celou biosféru. A my jsme se vydali jako lidstvo cestou, že jsme vlastně tenhle materiál, který je, dá se říci, levnej, je to jeden z derivátů ropy, který vlastně z odpadu jsme udělali náš plastový sen, tak jsme mu obětovali všechno. A teď on nás ničí. A všechno, celou naši biosféru, to je úplně to nejhorší. Každý den vyhazuju obrovské množství plastu. Všechno balíme do plastových obalů. A tenhle plast se nám vrací, protože od 50. let žádnej plast nebyl, dá se říct, likvidován. Prostě se mění na různé jiné formy. A dýcháme ho. Vemte si, že v každém plastovém kelínku nebo v každém papírovém kelínku, do kterého vám nalijou kafe, tak v něm je spousta plastu. Když ho hodíte do kamen, tak ty nanoplasty, ten prach, který se z toho uvolňuje, to všechno dýcháme. A dýchají to zvířata. Stromy, lesy, všechno. Už není tak jako dřív. Všichni pomocí toho, že ten nanoplast se dostává do všech těchto sfér, do toho všeho, do té celé biosféry, tak přicházejí o ty